Víte, co zaručeně pokazí sobotní večer u telky? Ztracený otvírák? Sousedka, co má oči všude? Nebo snad mimozemská invaze? Ne, když není co pařit. Ale s tím je konec. Legenda je zpět. Stará dobrá point and click adventura. Ve své nejlepší formě. Akce. Reakce. Matrace. Sublimace. Hlodavce. Ježíš Maria, myš. To vše v podání mistra Pankráce. Moje šance dostat se nahoru jsou velký. Jsem mistr parkouru. Parkour! Ardo, vstávej! Jaroslave Klátile, vzpamatujte se! To je hotovo. Rozmázl, čestný Rozmázl. Kde mám ten skalpel? Můžete mi na něj prosím navést ruku? Na tohle nemám čas. Já zachraňuji životy. Až budete vědět, co chcete, tak přijďte. Jinak s váma zametu, jakože se sestra Bageta jmenuju. Čaute, máte také pěkné jméno. Přimlaste si mého klobuku. No jsem ten, no, zkrátka přírodní člověk. Miluji čápe, motýle a včele. Moc pěkný. Že dobře poslouchej, ty ufory vedro. Ať si kdo si ty chrochtavej křupane, tak si tě najdeme a proženeme ti pérka. Pak ti osobně strčím atomovku do řití a udělám ti v ní druhou černou díru.